Co by se stalo, kdyby se na bojišti setkaly dvě nejmocnější říše v historii? Dnes prozkoumáme nemožnou konfrontaci, která popírá čas a prostor. Římská říše na svém vrcholu versus Inská říše na svém vrcholu. Připravte se na střet civilizací, jaký se nikdy nestal. Až doteď. Zanechte like, odběr a sdílejte. Začněme. Nejprve si stanovme pravidla tohoto epického střetnutí. Vezmeme si Římskou říši za vlády císaře Trajána kolem roku 117 našeho letopočtu, kdy ovládala 5 milionů kilometrů čtverečních od Británie po Mezopotámii. Tváří v tvář stála kolem roku 1525 Inská říše pod vedením Huayny Capaka, která ovládala 2 miliony kilometrů čtverečních napříč Andami. Římské legie byly nejvyspělejším válečným strojem starověkého světa. Standardní legionář nosil gladius, smrtící krátký meč pro boj zblízka, pilum neboli vrhací kopí určené k proražení štítů a ikonické scutum, obdélníkový štít, který umožňoval vytvářet neproniknutelné obranné formace. Formace testudo neboli želvy dokázala odolat dešti projektilů. Římská disciplína byla legendární. Profesionální vojáci se léta cvičili a byli schopni provádět složité manévry v zápalu bitvy. Jejich logistika byla bezkonkurenční. Každou noc pochodu budovali opevněné tábory. Ale nepodceňujte Inky. Jeho válečníci byli mistry hornatého terénu. Vyzbrojeni macanou, palcátem s kamennou nebo bronzovou hlavicí, která dokázala drtit kosti. Boleadorou, unikátní projektilní zbraní schopnou zamotat a srazit nepřátele z dálky. Praky, které vrhaly kameny se smrtící přesností a neuvěřitelně ostrými obsidiánovými kopími. Los Incas implementaban tacticas de guerrilla devastadas. Znali každý kout hor, používali počasí jako zbraň a používali signální systémy z posly, kteří předběhli jakéhokoliv římského posla. Jeho síť silnic, Capac Ñan, umožňovala rychlou mobilizaci vojsk přes nepřístupný terén. Fáze první. První kontakt. Římské legie postupují v dokonalé formaci přes pláni. 10 000 legionářů v organizovaných kohortách, před nimiž následovaly pomocné jednotky. Bubny války bijí. Na druhé straně se vynořuje 20 000 inských válečníků, jejichž pestrobarevné prapory vlají ve větru. Inčtí prakovníci útočí jako první. Vzduchem létají tisíce kamenů. Římané tvoří testudo, štíty absorbují náraz, ale anské kameny jsou husté. Některé prorazí opevnění. První krev pro Inky. Římané reagují spuštěním svých pil v koordinovaných vlnách. Kopí prorážejí linie Inků. Bez těžkého kovového brnění mnoho válečníků padá. Inkové se strategicky ustupují do vyšších poloh. Fáze druhá. Past. Inkové nalákali Římany na připravené kopce. Najednou se z kopce valí mohutné balvany, což je taktika, kterou Inkové zdokonalili proti útočníkům. Římské formace se rozpadají. Chaos se zmocňuje legií. Inčtí válečníci se vynořují ze skrytých pozic a útočí na boky. Boli zamotávají legionářům nohy. Kij proti Gladiovi v brutálním boji. Římané jsou na tomto nerovném terénu v nevýhodě. Řím ale nedobyl známý svět snadnou kapitulací. Legát nařizuje taktický ústup do otevřené krajiny. Setníci přeskupují kohorty. Římané vytvořili obranné čtverce, protipartizánskou formaci, kterou vyvinuli proti germánským kmenům. Fáze třetí. Římský odpor. Na rovinatém terénu římská disciplína vyniká. Uzavřené formace minimalizují dopad inských projektilových zbraní. Římané postupují jako nezastavitelná zeď z oceli a štítů. Inkové bojují zuřivě, ale oběti se zvyšují. Ale tady je faktor, který nikdo nepředpokládal. Inženýrství. Jak bitva pokračuje třetím dnem, Římané vybudovali kompletní polní opevnění s obléhacími věžemi. Odklonili nedalekou řeku, aby zaplavili pozice Inků. Římský válečný stroj, štíři a balisty začíná bombardovat z dálky. Inkové však prokazují svou vlastní genialitu. Využívající své znalosti terasového zemědělství proměňují bojiště v labyrint kanálů a příkopů, které brání postupu těžkých římských formací. Staví vysuté mosty, které umožňují rychlé útoky a strategické ústupy. Inský generál implementuje taktiku emita, kdy neustále střídá nové válečníky, jakmile se Římané vyčerpají. Časkové udržují okamžitou komunikaci mezi divizemi, o čemž si Římané mohou jen zdát. Po 2 týdnech konfliktu brutálně vítězí vojenská realita. Navzdory své statečnosti a důmyslné taktice čelí Inkové zdrcující pravdě. Bojují proti nejdokonalejšímu válečnému stroji v dávné historii. Závěrečná bitva se odehrává na otevřeném poli, na pusté pláni na úpatí And. Inčtí velitelé, kteří již v úvodních potyčkách a neúspěšných přepadech ztratili 40% svých sil,
Nemají jinou možnost než přímou konfrontaci. Jejich čas vypršel. Římané provedli kampaň Spálené země, v níž systematicky odřízli zásobovací trasy, zejména důležité zásoby potravin Kolkas, a opevnili klíčové pozice v okolních údolích, čímž donutili Inky sestoupit do nepříznivého terénu. Legie postupují s metronomickou přesností. Slunce se odráží od jejich štítů. Inčtí prakovníci, bojovník, vypustili celý svůj arzenál kamenných projektilů, skutečných kulek kinetické energie, ale římské formace se sotva uhnuly. Pilum vylétají v odpověď, ty těžké šípy určené k proniknutí a následnému ohnutí, čímž znehodnocují inské štíty ze dřeva a kůže. Důsledek je zničující, zdecimuje první anské linie před kontaktem. Zanechte like, odběr a sdílejte. Když se obě armády konečně střetnou, technologický a taktický rozdíl se projeví a je brutální. Gladius, římský krátký meč, navržený speciálně k efektivnímu bodání a zabíjení v těsné formaci, je řeznický stroj. Vycvičený legionář s minimálním obytným prostorem dokáže provést 20 přesných úderů za minutu. Macana, inský palcát nebo bitevní sekera, ačkoliv je při pádu smrtící, vyžaduje prostor k švihu a vygenerování potřebné síly. Prostor, který jednoduše neexistuje proti zdi římských štítů a kopí. Souboj se stává sérií brutálních a účinných bodných úderů. Brnění je kritickým faktorem přežití. Segmentovaná lorica, římské brnění. Ty kloubové železné pásy chránící trup a ramena zastavují a odrážejí údery, které by byly smrtelné. Inčtí válečníci s polstrovanou bavlněnou zbrojí, esquipil, a dřevěné trupy jsou nebezpečně vystaveny. Každý římský útok narazí na maso nebo kost a počet obětí Inků exponenciálně stoupá. Fáze za fází se inské linie hroutí pod organizovaným tlakem. Římané provedli dokonalý klešťový manévr s mechanickou disciplínou a obklíčili Inky z boků. Anští válečníci bojují s nadlidskou odvahou, poháněni ctí a zoufalstvím, ale odvaha nedokáže zastavit kalené ocely ani kompaktní formaci. Hluk třeštících se štítů a křik se mísí s tupým zvukem masakru. Do západu slunce třetího dne nepřetržitých bojů leželo na bojišti 12 000 inských válečníků mrtvých nebo zraněných. Scéna je moře krve, rozbitých zbraní a roztříštěných císařských praporů. Přeživší inčtí velitelé, kteří viděli masakr bez naděje na vítězství, se formálně vzdali římskému velvyslanci. Proč bylo toto římské vítězství tak rozhodující na tak vzdáleném území? Pojďme chladně analyzovat rozhodující výhody, které spečetily osud konfrontace. Za prvé, metalurgie. Řím těžil z 2000 let středomořské metalurgické tradice. Jejich meče skalené ocely, hroty kopí a železné a bronzové brnění daleko předčily inské zbraně z bronzu a obsidiánu. Obsidián je neuvěřitelně ostrý, ano, ale je křehký. Láme se a tříští se o dřevěné štíty vystužené kovem a železné brnění. Materiální převaha je nepopiratelná. Za druhé, vojenský profesionalismus. Římský legionář podepsal služební smlouvu na 25 let. Byl to voják z povolání na plný úvazek, denně trénovaný v boji zblízka a složitých manévrech. Za třetí, zkušenosti s různými konflikty. Řím v průběhu staletí čelil a dobyl desítky velmi odlišných civilizací. Galy, Kartágince, Egypťany, Řeky, Germány, Party. Každý nepřítel je naučil nové taktice a donutil je zdokonalovat jejich vojenskou techniku. V týdnech následujících po kapitulaci římské legie dělají to, co umí nejlépe. Upevňují dobytí. Drsná historická pravda je tato. Když civilizace s pokročilou technologií doby železné, celokovovým brněním, taktikou zdokonalenou ve stovkách kampaní a profesionálními vojáky čelí civilizaci pozdní doby bronzové, ať už je jakkoliv brilantní a organizovaná, výsledek je prakticky předurčen technologickou a strategickou propastí. Inkové byli ve svém kontextu mimořádní, ale Řím byl na svém vrcholu nezastavitelný. Zanechte like, odběr a sdílejte. Tak až příště.